Pracovní den. Pracovní den. Pracovní den žičky. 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 Pracovní den. Pracovní den lžičky. Byla nebyla jedna malá nerezová lžička. Nezdála se ničím zvláštním. Ani velká, ani malá, ani krásná, ani ošklivá, ani vzácná, ani bezcenná. Taková obyčejná lžička, které se říká čajová. Ležela v zásuvce z příbory, byla jediná svého druhu. Nikdy se cítila trochu opuštěně, ale většinou na nějaké podobné pocity neměla čas. Byla totiž pořád v jednom kole. Hned ráno si ze zásuvky vybrala maminka a míchala si s ní svou ranní kávu. Sice trochu vadilo, že je káva horká, maminka s ní ale naštěstí nemíchala moc dlouho. Něžně si ji položila na vejře ke svému oblíbenému šálku s kytičkami. Potud ji ulupil tatínek, aby si zamíchal své pobořičné rutinky v jogurtu. Měl totiž tuhle lžičku v oblibě. Raný jogurt se mu s ní dobře jedl. Nabírat jogurt to nebyla žádná těžká práce. Malý Matýsek chtěl všechno jako táta. Přál si snídat jogurt jako táta. Přál si lupínky jako táta. A chtěl lžičku jako táta. Malý Matýsek snídal později než táta. A tak mu maminka oblíbenou lžičku ráda podala. Měla jistotu, že s tatínkovou lžičkou Matýsek všechno sní. A skutečně bylo to tak. Chlapeček vyškrábal důkladně misku, vypapal všechny lupínky a lžičku pěkně dočista olízal. Dokonce mu ani jednou nespadla pod stůl a nenatloukla si, jak se často stávalo. Maminka odložila lžičku do břehu, tam si mohla chvilku odpočinout a dopřát si malou lázeň. Ovšem, hned při vaření oběda musela nastoupit do služby. Maminka vařila omáčku a čím myslíte, že si nejlépe míchala mouka a hrnečku mléka? Lžičce se trochu točila hlava a byla celá udýchaná. Protivná mouka se jí nalepila na břicho a nechtěla se pustit. Maminka jí musela uškrábnout nožíkem. Konečně byla z mouky kašička a lžička doufala, že si během oběda a nebo po něm trochu odpočne. Ale kde pak? Matýskovi totiž omáčka nechutnala a ujza strašně zlobil. Marně se maminka snažila pomát. Chtěl jíst sám, ale nechtěl jíst omáčku. Tu dostala maminka spásný nápad. Lžička, tatínkova oblíbená lžička, koupnu, co mám, nechceš? Chlapeček uchopil lžičku a za chvíli byla omáčka snědená. Maminka se s únavou odechla. Položila Matýska k odpadnímu spánku a šla chodit na jogu. Naši milou lžičku jemně umyla, utřela a uložila do zásuvky. Co kdyby ji nutně potřebovala? A samozřejmě, že ji potřebovala. Matýskova odpolední svačinka, vanilkový jogurt, se přece nedal jíst ničím jiným, než právě oblíbenou lžičkou. A tak se dostala na proutěný podnos vedle misky drinku, plechovky sušenek, konvice čaje a maminčina šálku. Venku pomohla Matýskové spapat puding. Mamince zamíchat čaj. A celá horka se na chvíli položila na zahradní stůl pod rozhodnutou hruší. Ani teď nenalezla chvíli klid.
však tak nešťastně, že spadla ze stolku na zem. Toho si všiml Matice, žičku sebral a odnesl si ji na pískoviště. Nešťastná lžička musela po zbytek odplet navírat písek do bábloviče, přelívat vodu z kyblíčku, jezdit po písku jako auto a vysvobození sedačka až večer, když si maminka všimla, s čím si to ten její synek na písku hraje. Chtěla Matýskovi lžičku vzít, ale on tak ječel a vřeštěl, že mu dovolila vzít si ještě doma. Při hře na závody lodiče a při putování jenou už byla lžička dočista uhoněna. Oba dva putovali z vany do osušky ke stolu k večeři. Matýsek dostal svou oblíbenou krupičnou kaši s kakajem a ta se stala také posledním kuklem lžičky toho dne. Konečně byla kaše dojedena, nádobí sklizeno ze stolu a lžička uložena k zaslouženému odpočinku do zásuvky. Kamarádky lžičky ti litovali. Ty jsi dneska ale zapracovala, viď? Ona však jen štukla. No ano, stálo to za to. A už.